Hned při vstupu do jízdárny Pražského hradu dýchne na návštěvníka zvláštní a vznešená atmosféra. Exponáty, výstavy, doteky státnosti mají každý svou historii a svůj neopakovatelný příběh. Platí to i o dvojplošníku Bohemia 35 z roku 1918. Je to vlastně unikátní první československý letoun, který byl sestrojen v roce 1919 v Plzni. My ho tu vystavujeme jako vlastně zástupce těch krásných grinderských časů po dlouhých opravách, vlastně tady vystavován ve stavu tak, jak vlastně vítal prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka v Plzni v roce 1919. Vystaven je tu také pohraniční československý sloup z 20. let, který byl poblíž Znojma na hraničním přechodu. V roce 1938 ho německá armáda vyvrátila a odvezla ho na své cvičiště do San Pelen. Tam byl také před rokem objeven. Návštěvníci tu mohou obdivovat také černého havrana, téměř 6-metrovou limuzínu, která má zajímavou historii a také zvláštní archaický design. Krásný vůz to je, protože původně se jednalo o americký Buick, který byl tedy okopírován později v Sovětském svazu a vyráběn pod jménem Zim, což znamená závody jméně Molotova. Byl to osobní automobil, který patřil generálu Alexeji Čepičkovi, ministru národní obrany a zeti Klementa Gottwalda, a dostal ho v roce 1953 darem od Josefa Stalina. Unikátní je také standarda vyrobená v roce 1932, a to při příležitosti pohřbu prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka. Tou standardou byla přikryta jeho rakev, proto má ten nepravidelný obdélníkový tvar, a s touhletou standardou byla také přikryta rakev prezidenta Václava Havla při jeho pohřbu v roce 2011. Milovníci krásného porcelánu a vkusného stolování si přijdou na své v té části výstavy, která je věnována prezidentskému servisu. Můžou vidět vlastně ukázky stolování jednotlivých prezidentů od do první republiky až po současnost. Vidí servisy prezidenta Masaryka, prezidenta Beneše, prezidenta Háchy a pak také servisy těch prezidentů po roce 1948 a také současný servis. K vidění jsou tu také kostýmy paní Benešové a později paní Gottwaldové, která si je nechala ušít tak, aby vypadaly téměř stejně. Samostatná část výstavy je také věnována různým vyznamenáním a řádům, zvláště pak sérii řádů Bílého lva a jejich historii. Jsou tu vystavena díla a plakáty některých našich velmi známých umělců, kteří jimi propagovali socialismus. Výstava Doteky státnosti je otevřena každý den od 10 do 18 hodin, a to až do 31. října.